dámy a pánové, je tu další díl Vaření s MB. Dneska je tady se mnou brácha Vlk. A dneska budeme co vařit, Vlku, řekni. Budeme vařit hovězí stejky na svařeném víně. Delikatesa. Ale já myslím, že nám všem bude velice chutná. Jo, takže co k tomu potřebujeme, rozjeď to. Pro dnešní akci jsme si připravili nějaký ty hovězí flákoty pěkný, aby nám dobře chutnalo. Připravili jsme si kvalitní moravský víno, moc dobrý. Super. Máme tu skořici, máme tu bobkový líst, hřebíček, máme tu muškátový květ, máme trošku soli a máme chili. Jo, to je potřeba. Hodně. Tak cítím, že už se tady předehřívá trouba. To je asi tady na ty opíkaný brambory, které už jsou... Troubu jsme si předehráli na opíkaný brambory. Brambory se rozkrájíme podelně. Na nějaký takovýhle kusy. Jo, se slupkou se dívám. Se slupkou je to potom pikantnější. Nesolíme. Osolíme až na konci, přidáme trošku česneku. Brambory potom mají bramborovější chuť. Kranky jsou kvalitní, takže zapijeme znova jiném. Dáme to tady takhle a můžeme to drtit. Nutně je podlejvat. Jo. Takže, masíčko vezmeme. Jemně naklepeme. To je krásný, to vypadá jak srdíčko. Idylka. Já si, že máš dobrou kuchařskou čepicu, ty vole. Toho se spašil, tak nějak, to je po krámech. Mimochodem, ten krám se jmenuje Emily Rodina CZ, tam na ní můžete objednávat. Je takovýhle krásný tričko. Varte sebe. A zapomeneme na soli. Si chceš, tamhle mám solníčku, jo, to bude možná jednodušší. Asi to bude jednodušší a rychlejší, že? Ona to půjde. Tady tě má. Tak ještě být parka zmrzne, když se to sůl dostane dovnitř. Maso máme připravený. Dáme si rozehřát pánev. Ovšem pozor, místo oleje použijeme víno. Kolik zhruba vína? Přiměřeně. Dle chutě, tak aby dno pánvičky zůstalo mokrý. Vajno nám začalo vařit. Přidáme decentinko hřebíčku. Hřebíček není nutný. Mlet. Dáme ho tam tak přiměřeně. Potom ho nebudem žrát, ale vybereme ho odsaď, protože by byl pěkný ketr. Tak, přidáme i bobkový list. Na zlehým kotěným. Tady jdeme mi trochu toho lukáče. Jebe malinka z kořice. Začínám to lifrovat. Tak se nám to dělá. Jo. Ještě mu trošku okotlíme. Pěkný plamínek. Tam to bublá. To bublá. Ano, otáčíme masíčko. To je, vole, hovězí na svařáku, ne? Jo. Fakt zajímavý je, vole. No já jsem zvědavý na to, jak to bude chutnat, vole. Taková tvoje improvizace dnešní, jo? To je dnešní improvizace. Tak stůjme plamen, mrdne na to pokličku a dáme si breko. OK. Po pauze jsme zpátky. Ukáž. Vypadá krásně, takže budeme pomalu sundávat první lárku. Dobrý. Co s těma feferonkama uděláme, kurva? Feferončky dáme jako přílohu. Nařežem si na kolečka. A dáme místo červený řepy. Ta je zdravá, ale není tak dobrá. Vezmi si malý nůž, aby jsme se nepořezali. Jo. Ano. Jo. To asi pálí, ne? Teď mi teče oko, bičo.
Hardcore jak nádes. Úplně tamhle zarojem. Já tady někdo kusil maso, asi výboj, vole. Tak jsou tam ještě tři masa, tak se do toho pustíme taky, ne? Asi jo, ne. Co myslíš? Možná tam mohlo zůstat chvilku, jo? Ale chuť je výborný. Kráš, já taky košinu. Ty vole. Tady to menší už je, ty vole, super. Krávo. Co ty brambory, co tam pak namrdáme, vole? Brambory? Brambory tam můžeme namrdat třeba jenom s česnekem, nebo si k bramborám udělat takový lehčí dressing z bílýho jogurtu, česneku a pepře. Hovno. Já tam mám tu smetanu, ona už asi prošla, nemrdne mu tam taky, aby tady nesmrděla v lednici. Mrknutí tam může, smetana s bramborama vůbec nic se zapíjí, když se to zapeče. Amen. Takováhle mrtka prostě 30%. Ideální. 12.12.2008. To je ne. Myslím, že vypadá dobře. Porušujte dobu minimální trvanlivosti. Oni vám lžou, aby si sami kryli prdel ty věci. Drží daleko rýl. A celý takhle pochlejsneš. Jo? Celý takhle to pěkně pochlejstám. Smrtánkou. Průhráb. Pěkný průhráb. Bramburky to vždycky vyvážné. Ono je to prostříhaný, takže my nabýváme na promile rychleji, než vy. To je hodně důležitá informace, vole. To je hodně důležitá informace, je. Česnek mrdne na bramor. Jo, jo. Trošku to nebude. Pouzbudíme. Znova možná dáme koštatý trouvě. West side. West. Ty piče, ty tady zavonila i ty brambůrky, ty vole. Vážte se mne. Kaž, vole. Ty piče, to masí. Bacha, bacha, vole. Bacha, bacha, ty vole. Ty piče, nějak se nám to tady posralo, vole. Dávejte bacha, ať se vám nevyvaří víno, to je pak úplně v hajzlu. Chytlo to trošku zvláštní vůni. Ale stihli jsme to, ne? Ale já myslím, že jsme to stihli právě včas. OK. Kdy je to venku křupavý. Ale vnitř. Krvavý. Na začátku jsme řekli poslední informaci. Brambory. Lepší rozložit na větší plech, ne do takového pekáče. Brambory se potom rychle supečou. Můžou být hotový za nějaký 20 minut. Je potřeba ochutnávat a zjišťovat, jak je na tom jídlo, když to děláme poprvé. Je to lepší. Začíná, jak to tam zajímavě, přidáme sůl, necháme působit 2 minuty a vyndáme. Super. Jo, jo. Brambory stále. A ještě horký brambory. Jelikož vaříme s vínem. K vínu se hodí síly. Mrdne, výborný uzeňák. Takže, vážení přátelé, po totálním dobrodružství jsem připravený ochutnat vlkův super námel hovězí nářezy na svařeným víně. Opíkaný brambory s česnekem na smetaně, sýr, nářez, takže jdu na to. Jo, jo, je to měkoučky. Jo, jo, šafaronky jedou. Nádherná kombinace, všechno tam jde cítit. Takže to napadá. Můžu jedně říct, vlastně jsem ve.